Jsem hasič. Ne, to nejsi, pronesl v klidu velitel po návratu na mou domovskou stanici, když jsem mu mával před obličejem papírem s osvědčením. Možná tak za 5 let, ale do té doby třeba dávno skončíš, protože ne každý to dá. Proč bych to jako nedal? Proběhlo mi hlavou. Jinak má z mého úspěšného absolvování nováčkovského kurzu upřímnou radost celá směna, protože život se vrací k normálu a naše každodenní společné nácviky končí. No, končí. Během dne máme vždy minimálně hodinu a půl školení. Velitel čte směně z bojového řádu. Trénujeme s dýchacím přístrojem, popřípadě ještě s ochrannými přetlakovými obleky. Dál procvičujeme uzly, zdravovědu, nebezpečí přehřátí, podchlazení, práci na vodě, na ledu, na stromě, na stožáru. 1000 různých situací. Pořád a pořád dokola. Ale už to není jako první měsíc. Přijde mi to hodně zajímavé. Dozvídám se a učím se spoustu dalších věcí. Každou směnu máme předepsané 2 hodiny fyzické přípravy. Někdo je v posilovně, někdo běhá do schodů nebo hrajeme fotbal. Jakoukoliv činnost hasiče během 24 hodin může kdykoliv přerušit výjezd. Ať jste ve sprše, na záchodě, spocený v tělocvičně nebo v noci spíte. Po zaznění poplachu máte přesně 2 minuty na to, abyste seděli připraveni v zásahovém obleku v autě a hlásili do vysílačky, že jste vyjeli a jedete směrem k mimořádné události. I když máte výjezdový lístek, na kterém je místo a kontakt na oznamovatele, i když vám při poplachu do rozhlasu řeknou základní informaci, jestli jde o požár nebo nehodu, otevření bytu nebo záchranu osob či zvířat, může to být cokoliv. A někdy se z toho nakonec vyklube stejně něco úplně jiného.